Skóre tedy stále bezbrankové. Jakub zavřel! Pak Ostrava dokázala využít snad každé individuální chyby Otrokovic. To je něco, čeho by se měla Bohemka vyvarovat. Hronek. Čihák snažil se vrátit na Hronka. Tam byl ale dobře vystavený blok a Patrik Roskovec. Dále Patrik Čepek. Udělal to dobře, Patrik Čepek střílí a je tu další gól. Balonkem dostal pouze do rohu, kde byl obklíčen dvěma hráči. Mrzí, tohle nemusí. Šubert a... Pešat. Pešat vyrovnává. Pešat nedokázal procpat balonek na Šimona Soukupa. Tvrdá střela! Forman se snažil někoho naslepo najít před brankou. Našel pouze ostravské hráče a teď vlastní gol! Buržík zkusil to a Jakub Buržík! Buržík. Buržík to zkusil a vy... Buržík dokázal dostat balonek na Šepka. Šebek zpátky na Buržíka. Jakub Buržík dokázal získat balonek. Malič. Teď se do branky vrací. Jan Klinka. Zvládnu. Nicméně Ostrava stále v obklíčení. Šebek. Gavulok dotlačil balonek do...